skutečně z projektu Deteru, který máme ze Zuškyjov, naší škola a vaší školy. Děkujeme vám, že jste přijeli a myslím si, že máte mít krásný prožitek z toho. Byla jednou jedna káča, s každým vedla hádky, lidé se jí vyhýbali, drželi se zpátky. A ta káča tu ze rána vymetala bály. Nikdo ji však nevyvedl, chlapci se jí báli. Proto jednou u muziky závistivě řekla: Já bych ráda tancovala třeba čerta z pekla. Vešel švihák myslivecké, mistr eleganci. Muzikanti, hrajte spolu. Jde Káčo k tanci. Káča byla jako ve snu, pořád v jednom kole. Nádherně ji učaroval švihák v kamizole. Jezmináčku, na kraj světa, slavy s váma ráda. Chce mě a neprokoupíš. Skočí na nová záda. Chytla se ho kolem krku a v tom okamžení se proměnil švihák v čerta, který zuby cení. Letí s Káčou černým lesem, do brán pekla buší. Otevřte, bratři čerti, jdu k vám řížnou duší. Lucifer se přihnal k bráně. Žádné pořádky, otec Káču rychle domů, hýbajte se zpátky. Tahle Káča to je horší než čerty z pekla, to by se vykoupali bez rozpěkla. Čert se vydal zpátky na zem, letěl celý žhavý. Už se těšil na tu chvíli, až se Káči zbaví. Zastavil se před chalupou. Zákryš ústa hromu, konec svatby, pust se Káču a běž honem domů. Dám ti za to dlouho a pole, stáru prav a vodu. Ještě přidám teď na krajinu slezeš dolů. Nejsem plnost satanáši, když se Káča chytí, tak se drží, aby měla pěkné živobytí. Čert jen fňukal, hekal, frkal. To mi zničí zdraví, všechno peklo zlata, kdo mi Káču zbaví. Slitoval se nad ním ovčák. Hej, ty Káčo, hele, ten tu Šimon, to by už si tam kopitama chyťte mě a nepohloupíš, nastavím ti záda. Káča hupsla na ovčáka. Přesně kdo si ráda. Ovčák došel ke stavidlu, shodil kožich z těla. Káča spadla do rybníka, prskala a klela. Počkej, čerpe satomenská, vytáh mě z bláta, až tě chytím, nepoznáte ani vlastní táta. Čert se splašil, zablekotá, upaluje v lesu. Chlupy hrouzou naježené, oči plné děsu. Upaluje celý bledý, jako přešlý mraze. Od těch dob se kvůli Káče bojí čerti na zem. Nemáš, protože jsi lakomá. To jsem si mohla myslet. A proč bych koukat? A proč bych já měla koukat krví, když neznáší vejce? Vejce neznáší, ale každé ráno tě budí, abys nezaspala. Ale kdybys chtěla, sám bych tě budil. A to bych měla doma pěkného kohoutka, ovčáka, který má jen jeden kožík. Tak už nehákuj, Káčo. A víš, co tak hned muzice, Káčo, to bys nešla? Zítra budou vyhrávat v hospodě, vzal bych tě do kola. Muzice a v hospodě, tak na knížecí pále se samými vzácnými pány. Káčo, pamatuj se, víc si děvče z galopy.
Náš knížepán a jeho správce, to jsou pěkní vydřidoši, děrou z nás kůži. Z tebe takhle rakoží a vůbec já budu jednou tancovat na knížecí plese. A basta. Jen se mi nesměj, Káčo, až ti můj kožušek nabude k něčemu dobrý. A všichni zase si to dáme za kontrát, kykelity! Kykelity! To je začet, pane plavče! To víte, jasnosti, venčkovský lid. Mám to té knížepány tady jasnosti. Co je to, pane plavče? Káca vaše jasnosti. Káca, kaluplí se ponekud, bubatá. Tak, co pak to je to? Suším ráno jasnosti, teď ho pěkně naškrobím, nažením a můžu jít na ples. Na ples? Opravdu je to káča. A co tam neplatíš? Ze zahrady. Půdy, Půdy. chalupy, žetůvku a ze slepic. Potřebujeme zratácky. Rozumíš, kácu batá? Ale já žádné nemám jasnosti. Já myslela, že budeme tancovat na knížecím plese. Přenechme si, až budeme pořádat ples, pošlu si pozvánku, Káčo, do kuchyne, škrábat brambory, špinavé brambory. Ale pro naše zratácky si přijedeme, rozumíš, kácu batá? Tohle takhle se chová jeho jácnost, chudé poctivé holce, to si přece líbit nenechá. To bych šla s takovým napoukáncem dispozice, to bych šla raději dokola s čertem. No, snad nebude pršet, vždyť mám venku tráto, jako byste na jedno i všichni čerti ženili. Já, Káčo, všichni ne. Jeden když je možná naše. A kde byste se tu vzali slibecký panáčku a jak to, že mě znáte? No bych neznal. Nikdo mě vtáčí nebyl nás. Jdu tancovat, to já umím, ale ne tak s někým, s nima nic panáčku. Ale Kačenko, čula mám jít sláváš bod? Když na klibo, Kačenko, to budu snad tohle tělu. Pánečku, vy ale umí se věcí, a co pak to je panáčku? Kožalička, náš David. Je, tohle to já znám, chlapci u muziky tomu říkají čert. Kdo vám povedlo? Buďte, Káčo, na knížečí bál. To by bylo krásné, jenže jeho jasnost už tady byla i s pánem správcem. A víš, že se mi docela vysmáli panáčku. Není kníže jako kníže, Kačenko. Náš kníže je samotný kníže Pepe. Proč tak ptáš, panáčku? Kníže Belgie, to je tu, že volatý pán. Kdyby viděla jeho pán, ty lustry, ty nádherné kotle. Jak je to ples?
My rádi jíme. Opravdu bys mě vzal na knížecí ples? Čamo, u nás doma se tancuje každý den. Já bych ho nebál, tačinko. No, aby ty viděli.
máš čertek, tak si vyžal do pekla. Ty hlupáku! Tak podívejte se, pane Luciferi, to jsou jen řeči, tady se bude tancovat a všichni, i ta pandu koště bude létat po světě. Před čertu, tak už mi to zahrajte. Yeah.
kačinko. Koukej nazad. Růža, mluvil ti. Koho to sem čerti nesou? No vždyť je to Káča. Ovčáku, to jsem ráda, že tě vidím. Vidíš náte? Ovčák, tu je na mě. Vidíš mě blíže, já ho nepůjdu. No já nevím, panáčku rohatý, jestli by mě Káča chtěla. Je celá omouněná. Dobrý, že bych chtěla ovčáčku, prošla jsem peklem. Chci si přesednout? Ráda Káčo? ovčáčku. Tak hopla. A hezky kolem krku. A jdeme k nám do chalupy, viď ovčáčku. Do chalupy? A co kdybych to vzal kolem rybníka? Kolem rybníka ne, já chci domů. A co kdyby ses tak vykoupala? Kolem rybníka ne, já chci domů. Ovčáku, to byla chet? Káča, kde pak? Zaplave jak rybka, za chvilku je tu. Však to já uběžím. Ale on mě jak nevíde. Já jsem totiž čet. Podívejme se na panáčka rohatého. A teď dobře poslouchej. Má tady klížeben a jeho ptáče. Ale to je pěkná vrchnost. Fuj, jeden horší než druhý. Tak už dávno povadný peklu. Asi půjdu. Poplátem, nekoukáš a letíš. Odejdi, nebo bude zle. A já uteču. A sám si ti dál. Vítel, zaťáku. Ale pohodou ovčáku. Až si přijdu. Poklížete, tady na mě nemluv. Peklu dál, kamarád. Jasnosti? Víte, co to je? Nové nařízení? Nové vyrážky! A nové dané? Nové sratáčky! Ojo, jasno se opravdu cítila. Však také to staromudlování. Vyrážka po slepičkách. Dan vína. Dan komínů. Dan uhlí. Ojo, jasno se důře chytrá. A teď, pane právce, všechno vyvěří, vyráží, vybubnovat. Tak dobře! Říkáme cílu, kopnáče a podle potrek jde. Za ovčák!
Vážně? Fuj, to jsem řekl. To byla dobře. Podívej. Asi, prosím, ne do Petrene, já už budu všechno vrátit, co se nakradl. Co se tu děje? Ovsáčku, prosím ty záchránce, celé mezi do pekla. Proč já bych ti měl pomáhat? Pomoc mi, já slibuji, že jsem se tu napravím na auto. No, když tak pěkně slibuješ a prosíš, odejdi nebo bude zle. Můj zachránce. Nech to zkurání a udělej všechno, co se ti slíbí. A běda jak ne, čerta zavolá. Zpátky, je to můj kamarád. Rozumíš? Ano, kluci. Přišli jste vybírat daně? Ne, vezu 2 pytle svatáčků, jsou tvoje. Co za to? Mám spolu nepřijít sem. Ovčáčku, zachraň mě, ovčáčku, zachraň mě. Čert vydá, vaše jacnost by zasloužila. Zavřel ovčáku, zavřel. Ale peklo, to je pěkná síla. To je círa. Jestli mi slíbíte, že se polepšíte a vrátíte všechno, co jste slíbil. Slibuju na mou duši. Na tvou duši ty neslibuj. Tvoje duše už dávno povedla peklu. Milost policejte. Na to si měl myslet dřív. A ty ovčák pamatuj, kříže patří peklu. No počkej, čerte, málem bych zapomněl, nech to kníže a usteč. Nebo z tebe bude zlé. Jak se opovanej, ovčáku? Káča je tady. Ptá se po tobě. Káča? Je tu ne. Tady si můj panáčku rohatej. Lige mi! To ty nikdy nezapomenu, ovčáku. Hlavně vaše jácnost nezapomene, co slíbil. Po druhé už mu nepomůžu. Pojď, ovčáku. Všechno splním. Prosím, Dane. Vyrážky. Všechno musím. Ale to, ovčáčku, já myslím, že ty 2 už nás takových nebudou. A víš co, Káčo, co kdybychom si tak zatancovali? Ano, zatancujeme.
úžasná. Samozřejmě kolegům ze Zušky, když jsme společně byli, tak určitě máte doma ženy, které rádi. Paní ředitelce Soukalové, že byla tak vstřícná a vlastně dovolila vám celé škole navštívit tu naši školu a prakticky teda vypravila jsem celý autobus, takže paní ředitelko, já vám moc děkuji. Ale protože já jednu paní učitelku vím, druhou taky znám. Takže děkuji moc. Je to prostě společný projekt, který funguje už, dalo by se říct, 7 let. Je to sedmé naše divadlo a prostě, když to funguje 7 let, tak si myslím, že je to projekt dobrý a výborný a vynikající. Tak dám kytičku, slečně ve ruce, ale to je, kde se nám schovala. Pak dám kytičku paní Kace, nebo slečně Kace Hordové, která s náma filmovala několik filmů, kterými jsme jenom slavili úspěchy a